Pár dní po vánočních svácích jsme s kamerou navštívili tachovský psí útulek u Šmudliny. S jeho provozovatelkou jsme si povídali o tom, jaké tady byly Vánoce, co dostali útulkáči pod stromeček a také o právě probíhající sbírce na platformě Donio. Vánoce v útulku byly krásné, oba dva dny k nám mířili davy lidí, lidé nám pejsky venčili, mazlili se s nimi, přijeli návštěvníci a fanoušci ze širokého okolí, také i dost přes polní, protože jsme tu měli přátelé z Budějovic, měli jsme tu přátelé z Prahy, takže jsme hrozně rádi, že si tyto dva krásné dny, kdy jsme vlastně připravili pro veřejnost nějaký program, tak nám lidé přivítali. Počasí moc nepřálo, ale my jsme si to prostě vynahradili jinak a kdo chtěl, tak přišel a musím říct, že dárku bylo hodně, lidí bylo hodně a všem bych chtěla ještě jednou moc poděkovat. Přestože za dárek u Šmudliny považují třeba tolik potřebné venčení, s prázdnou tradičně nepřišel v podstatě nikdo. Lidé útulkovým psům nadělili spousta krmení, hračky, ale třeba i úklidové prostředky a další potřeby. Jsme rádi, že lidé předem volají a ptají se, co mají donést. Poslední dobou nás zatěžuje péče o kočky. Jsme rádi, že jsme navázali spolupráci i s různými kočkaři v okolí, takže třeba když někdo vyřadí písek, který mu nevyhovuje, zavolá nám, my si pro něj přijedeme nebo nám ho donese a podobně. Jsme hrozně rádi, že nám lidé nosí nejenom pro pejsky, ale i pro kočky to, co potřebujeme aktuálně. Vánoce v tachovském útulku strávilo celkem 8 čtyřnohých krasavců a krasavic. Takto nízké číslo tady prý dlouho nepamatují. V nové rodině si je naopak konečně užíval psí senior Míša. Míša našel domov daleko od nás, jel domů přes 3 hodiny, panička si s ním sedla úplně skvěle, s celou rodinou si užil svátky doma a já bych chtěla podotknout, že každý pejsek má někde své doma a je jedno, jestli je to štěně nebo je to starší pes. Míšovi v minulosti umřel majitel, potom se bohužel nezdařila jedna adopce, takže byl vrácen do útulku, takže doufám, že tato cesta domů byla naposledy. V úvodu zmíněná sbírka na dárcovské platformě Donio byla spuštěná v polovině prosince. Podpora lidí je stejně jako u dvou předchozích sbírek opět obrovská. Za první 2 týdny Šmudlině poslali neuvěřitelných víc jak 400 tisíc korun. Cílová částka je 1 milion. Já bych moc chtěla poděkovat všem dárcům a všem lidem, kteří nám fandí. I když třeba nemůžou přispět, tak to sdílí a sledují a pozbuzují nás, že to určitě dá. Že to zvládneme. Já doufám, že se cílová částka podaří vybrat. Fakt koukám na to pravidelně několikrát denně. Obdivuju to, jak lidé fandí, jak nám věří, jak posílají dary. Všem bych moc chtěla poděkovat. Je to neuvěřitelné. 400 tisíc za pár dnů, to je opravdu něco neskutečného. Nutno podotknout, že suma se každým dnem zvyšuje. Zhruba měsíc před ukončením sbírky už je na ní přes 500 000. Všechny finance opět půjdou na další etapu rozšíření Šmudliny, konkrétně na vodoinstalatérské a topenářské práce v nové budově, která tady postupně vyrůstá. Úžasné je na tom to, že můžete přispět, kolik chcete. My tam máme příspěvky, opravdu je tam 10 korun, 90 korun, je tam 1000 korun. Prostě každý, kdo může, tak jak uzná za vhodné, tolik pošle peněz. Můžete nám nechat i vzkaz, my si všechny vzkazy čteme, je to krásný, je to úžasný a já jsem moc ráda, že jsme v tom všichni spolu a že je opravdu ještě tolik lidí, kteří nám věří a kteří to všechno budují s námi. Malý je ten, který má malý cíl. Jsem Gabriela Jegrová a provozuji tachovský útulek u Šmudliny. Už 3 roky se staví sen a my za čas můžeme navýšit kapacitu pro týraná a opuštěná zvířata. Tento rok jsme si neuvěřitelně mákli, jak v péči o zvířata, tak na stavbě. Blíží se Vánoce a jestli se nás ptáte, co potřebujeme, tak máme jasnou odpověď – podpořit ve sbírce. Čekají nás vodoinstalatérské a topinářské práce. Kalkulace je obrovská, nejvyšší za celou dobu naší výstavby. To je věc, která nás zatěžuje úplně nejvíce. Prosím, pomozte nám rozšířit Šmudlinu.